Prima News. Snižování schodku státního rozpočtu je pomalé a vláda tím porušuje sliby. Tak v Partii Plus kritizovala opozice přípravu hospodaření státu na příští rok. Koaliční politici přiznávají, že by mohl být schodek nižší. Chápou ale požadavky ministrů na vyšší výdaje kvůli investicím, které se prý státu později vrátí. Letos 252 miliard, příští rok 235. Schodek státního rozpočtu má podle plánu ministerstva klesnout o 17 miliard. Podle opozice je to málo. Snižovat deficit o 17 miliard je strašně pomalé, protože my musíme se dostat na nějakou nulu. A vy jste ani neřekli, kdy se na tu nulu chcete dostat. Tato vláda v oblasti rozpočtu porušila všechno, co kdy řekla. Ona řekla, že budou konsolidovat rozpočty, budou snižovat schodek. Meziročně snížit schodek o 17 miliard. Představte si, kdybychom to navrhli my. Tak už kolega z TOP 09 tady svolává demonstraci. Vaše rozpočty byly přes 400 miliard, takže to je úsměvé. Zástupci koalice v Partii Plus přiznali, že by si konsolidaci financí představovali rychleji. Že by se jednalo o porušení slibů, si ale nepřipouští. Tak jak to vidí TOP 09, tak jistě by ta částka nezačínala dvojkou, ale jedničkou. Ty požadavky jednotlivých ministrů jsou poměrně velké na tu výdajovou stranu. A tam zrovna já dokážu pochopit navýšené výdaje jenom v tom případě, že se jedná o investice. Tahle ta vláda za tři roky zadlužila tuto zemi více než vláda hnutí ANO, nebo to vlády hnutí ANO. Ale řekni takhle to bez, jakého důvodu? Jaké jsou mandatorní výdaje, co vlastně zůstalo v rámci třeba nákladu na důchody. Panotku, budete mít čas na reakci. Vy vidíte, koaliční poslanci jsou nervózní, proto to skáčou. Od roku 2019 do roku 2024 se náklady státního rozpočtu zvýšily o 43%. A proč? Tak se můžeme na to podívat. Máme tady důchody, které se za tu dobu zvedly o 50%. Opozice tady ve studiu kritizovala také způsob přípravy rozpočtu. Ministerstvo financí ho letos nechce řešit přímém přenosu a plánuje ho představit až po prázdninách. Jan Socha, CNN, Prima News.